Dobrý den, vážení diváci, rád bych vás pozval 7.6. na druhý ročník Festrock Příbram, který pořádáme v letním kině. Rádi bychom vás pozvali na kapely jak z Příbramska, tak i z velké rockové scény, do které patří určitě trio Michala Pavlíčka se svým hostem Kamilem Střihavkou. Z příbramských kapel se můžeme těšit na Kompromiš, Saltline, Papa Vero, Bloodline jsou Dobříšáci, a zvláště bych upozornil na skupinu Doktor Viktor, která se v letošním roce stala druhou nejlepší začínající kapelou na světové přehlídce v Bangkoku. Jsou to tři mladí kluci, mají výborný drive, výborně zpívají. Je to prostě super show a závěrem bude klasika příbramská a tím jsou nestárnoucí Bompary. Rád bych ještě řekl, že vstupenky stojí 190 korun v předprodeji na místě. Kdo nestihne předprodej do pátku 6.6., tak už dá 250. Tato akce se koná za podpory města Příbram.